Song Fighters in the middle of the ring, please. Jdeme na to, ring volí první kolo. Round number one. Myslím, že to je dnešní odpoledne teprve druhý zápas, kde jsme se dočkali druhého kola. A vidíme asi první relativně vyrovnaný duel. Sekundant je z ringu. Coach is out, please. Druhé kolo, round number two. Chicken, I think, what? Yeah,
Na tuto! Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři, je to mluva. A připraví se Alex Emerick a Bazargur Jugend. And the winner from the blue corner, Jack Scott. Ale děkujeme i Tomášovi za kvalitní výkon.